Karle, podařilo se ti vychytat Spartu Praha. Pardubická juniorka porazila pražský tým 4-0. Jaký to byl zápas? Měl si 37 zákroků, ovšem tým hrál opravdu jako jeden muž. Tak zápas to byl určitě těžký, protože Sparta je první celek tabulky a věděli jsme, že to vůbec nebude jednoduchý. A přistoupili jsme k tomu zodpovědně, myslím si, a podali jsme týmový výkon a jsem rád, že jsme vyhráli za 3 body. Jste třetí tým v letošní extraligové sezóně, který Spartu porazil v základní hrací době. Sparta stále vede ligu. V čem to bylo, že jste ji dneska zmázli 4-0, i když možná to skóre úplně neodpovídá průběhu hry? No, asi to neodpovídá úplně, protože přece jenom myslím si, že to bylo hodně vyrovnané utkání a podali jsme výkon, který nám pomohl získat 3 body a byl to týmový výkon, takže určitě všichni na to mají zásluhu. Když fanoušek se přijde podívat na juniorský hokej, tak je to častá podívaná doleva, doprava, respektive nahoru, dolů. Ale dneska to nebylo tak. Dneska mě to přišlo už takový dospělejší hokej. Bylo to víc taktičtější z vaší strany. Je to pravda. No. Teďka jsme měli takové období 4 zápasů, kdy se nám to moc nedařilo. Spíš jsme měli s těma soupeřema problém a měli jsme takový hluchý místa v těch zápasech, že jsme byli docela dost pod tlakem. A dneska tak jsme podali stabilnější výkon. A to nám pomohlo i k tomu vítězství. Po tom raketovém vstupu do sezony, kdy chvilku jste byli i druzí v tabulce, přišel trošku ústup z pozic, ale na druhou stranu víkend za 5 bodů. Připomenu, že Slávii jste zdolali v samostatných nájezdech a dneska Spartu 4-0, takže zase zpátky úsměvy na tvář a juniorka opět válí. Je to tak, tak teďka jsme potřebovali vyhrát už konečně, protože přece jenom těch zápasů už bylo poměrně dost, který jsme prohráli. A jsem rád, že jsme začali tu druhou polovinu základní části takovýmhle způsobem, takže jenom spokojenost zatím. Pojďme k tobě. Ty jsi v Pardubicích na přestup s tím, že máš vyřízený zpátky starty do Třebíče. Jak to s tebou bude s první ligou, protože ta už se také rozeběhla? Tak v první lize zatím nějaké nabídky mám z Třebíče, tady Pardubice jsou domluveni z Třebíči, že pokud budou potřeba, tak budu mít i tam střídavý starty a nějaký zápasy, ale priorita je tady juniorka, takže zatím působím tady. V loni se junioři lopotili a vlastně až posledním zápasem se vyhnuli extraligové baráži a teď bojujete o playoff. Je to poznat, že třeba v kabině, že je větší pohoda, že třeba i kluci líp makají na tréninku, že jedno s jedním se skládá dohromady a ta sezona zatím se i proto vyvíjí dobře. Určitě je to znát na ty psychice a je větší pohoda v kabině. Přece jenom nechceme už opakovat tu situaci z minulé sezóny, kdy jsme opravdu hráli na dně a byli jsme i psychicky docela na dně, takže jsme rádi, že to zatím takhle pokračuje a doufám, že to bude pokračovat i dál. Rozhovor zakončíme tam, kde jsme ho začali, tudíž zápasem s pražskou Spartou. Vy jste ji porazili 4-0, tím pádem jste se revanšovali za A tým, čili ta víkendová bilance se Spartou je najednou 4-3 pro Pardubice. Zaznělo to třeba kabinou při těch závěrečných oslavách? Tak to úplně nezaznělo, ale tak samozřejmě věděli jsme, že Sparta bude hodně těžký soupeř a jsem rád, že jsme to zvládli takhle a víceméně jsme nějakou přerušili tu sérii.